A jedeme do Brna. Tak jsme právě na cestě na náš druhý koncert v Brně a rozhodli jsme se, že uděláme radost dětem na dětské onkologii, tak tam právě jedeme. Jsme se akorát vrátili z dětské onkologie, já jsem tam nechtěl moc točit, protože se to nehodilo, ale udělali jsme radost několika dětem, což je hlavní. A já se jdu rozespívat a za hoďku a půl začíná koncert, druhý tady v Brně, už se nemůžeme dočkat. Nejmladší člen Slzy. Ahoj! Zení anonymních alkoholiků. Tak já jsem Petr. Tak koncert Autogramiáda je za náma. Ty jsme skončili 11 hodin a za chvilku jdeme na hotel, kluci to tam ještě sklízí. Díky moc, že jste přišli, dneska to bylo extra dlouhý, jsme úplně vyřízený, ale zítra nás ještě čeká strážnice, a pak máme 2 dny volno a pak Praha. Jaký to bylo, Lukáši? Myslím, že to popisuje úplně jasně. Tak sraz anonymních alkoholiků se přenesl na hotel a opravdu jsme to potvrdili, akorát tady kluci si dávají čokoládu, takže... Horká čokoláda. Lukáš taky. Tak zítra se vidíme ve strážnici a dobrou noc.